zase říjen, měsíc odcházení a vzpomínek. Na podzim v 58. byl kapitán Zeman už rok vzdálen intenzivní práce ve svém povolání. Docházel sice po smrti své ženy do úřadovny, usedal za svůj stůl, vyjížděl do terénu. Avšak počet a význam jím vyřízených případů nepřesáhl běžnou kriminalistickou agendu. Jakoby to už nebyl ten Zeman nasměrovaný jako nepokojná magnetická střelka ke každému velkému vzrušujícímu případu, který ho obvykle uchvacoval tím víc, čím složitější se zdál. Uzavřel se sám v sobě. Malá Liduška chodila do první třídy školy na Uhelný trh, jak si to přála vždycky maminka. Aspoň tak se mohl Zeman objevovat na místech, která mu byla drahá, vzpomínkou na Lídu. Mohl tu čekat a pak s Malou stoupat do strmé Žižkovské ulice k domovu, kde je už vyhlížela jeho matka, trpělivá a povzbudivá v synově neštěstí. Zemanovi přátelé vnímali jeho stav. Obklopili ho citlivou pomocí ve všech směrech, ale Zemanův vnitřní svět změnit nemohli. Respektovali ho však a čekali jen na chvíli, kdy život sám překročí práh Zemanovy samoty. A jak už to bývá v povolání, které si Zeman zvolil, očekávaný vstup se udál případem tak otřesným, že úder na Zemanovo uzavření nemohl zaznít hlasitěji. Té říjnové neděle, kdy šlo o celou Zemanovu budoucnost, zašel Zeman s Malou Liduškou dolů na parku. V 11 hodin dopoledne ještě nic netušil. Kde mi ruku, no? Hoďte, hoďte. Ještě pojďte. Ještě Netočí se ti hlava, Liduško. Kde pak, strejdo? Co tady děláš? Svezeš se s námi? My už jsme s tátou jeli po třetí. To ti je prýma. Dej pokoj, Liduško. Já už mám trochu starý kostí na Ringelspiel, víš? Pojď, svezeš se na Oslíkovi. Už jsi někdy jela na živým zvířátku? Ne, no tak to se jde, pojď. Jak jsi nás našel? Tvoje matka mi řekla, že jste tady. Volal jsem k vám. Ale proč? Co je? Co se stalo? Koukej, Liduško, balonky! Kam letí, strejdo? Nevím, tam, kam je vítr ponese. A budou tak dlouho stoupat, až prasknou. Představ si. Opravdu? To je škoda. Já bych byla moc smutná, kdyby mě ulítli. Pojď. Na toho černýho strejdu, jo? Hop. Rychle. Hop. No tak co je? Mimořádka? Proč za mnou poslali tebe? No, abych se tě zeptal. Jsem přece tak trochu zodpovědný za slavného kriminalistu Zemana. Jestli do toho chceš jít. Ale to je zbytečný ptání. Já nepotřebuji, aby se kolem mě chodil po špičkách. Já potřebuji pořádnou práci a žádný ohledy. Ale ať se stalo, co se stalo, tak... Nevím, co s tím má společného to, že jsem ztratil Lídu. Tvůj šéf a doktor Veselý mají jiný názor. Jo? Proč pak? Víš, kde je za Roztokami na Vltavě jez? Jo. Tak tam přesně před hodinou a 25 minutami našel správce jezu balík. Ve vodě. A v něm ženský trup bez hlavy a končetin. Tvůj šéf Pavlásek je v nemocnici se žlučníkem, to víš. Nezlob se, ale ta věc je tak hrozná a vážná, že nikdo jiný než ty. No tak Veselý řekl, abych
jel za tebou já zeptat se tě, jestli sám chceš do toho jít. Výjezdovka už je tam. Jo. Doktor Veselý. V autě před branou. Stejskal s ním. Čekají, jak se rozhodneš. Dovedeš Lihušku domů? Nechci se vnucovat, ale co takhle koupit flašku vodky, co? Ty hřešíš na to, že starý leží ve špitále a nemůže tě postavit do latě, co? Ve službě se nechlastá, podporučíku, je vám to známo? No je, bohužel. Já jsem chtěl jenom podotknout, že my tři jsme už leda co viděli, ale tohle... Vzpomínáš se, Honzo, na tu dvojnásobnou nuselskou mordýrnu? Nech toho. Prosím. Honzo, můžeme tamto poslat na soudní? Jo, můžete. Já jsem to sice... Sice jsem to viděl, ale do protokolu potřebuju přesný popis. Máš ho? Papírová krabice, pravděpodobně od Gramorádia. Je obalená hnědozelenou látkou, přivázená běžným motouzem. Sešpendlená zavíracími špendlíky. Obsahuje... trup ženy bez hlavy a dolních končetin. Tedy podle stupně macerace bych si typnul tak... Týden ve vodě. Typování si nech pro sebe, od toho mám pitevnu, potom ti řeknu. Tak jo. Řezné rány a volná místa v krabici vyplňuje papír. Vypadá jako od vánoční paličku. To je opravdu dojemný, co dál? Nic. Tady jsme prakticky hotoví. Jaký bude další postup, obvyklej? Znáš snad nějaký neobvyklej? Ani ne, promiň. Kde je ten správce, co našel ten balík? Tam v dílně čeká, mám ho přivíst? Ne, jdi napřed, přijdu za tebou. No co koukáš? Dobře. Tohle mám ouředně povolený, dáš si? Dobrý na nervy, vážně. Aby člověk nebyl zbytečně nevrlej na schopný podřízený, víš? Hm? Máš pravdu. Můžem to odvést? Jo. Pojedeš volna, rozumíš? Je mi jasný. Člověče, jak vlastně dlouho děláme tohle naše řemeslo? 13. rok. Ale něco takového jsem opravdu neviděl. Právě proto tě chtěl vaše Kalina s Pavláskem ušetřit. Po tom, co se ti stalo. Ne, ne. Já tu zrůdu musím chytit. To je dobře, že jste za mnou přišli.
Ať má náskok, jaký chce, ale já ho chytím, rozumíš? Já ho chytím, za to tě učím. Počkejte, kluci, jedu s váma na soudní. Tak tohle je správce jezů, pan... Dejmek, Antonín. Rok narození 1899 v Roztokách. Příslušný tamtež. Dobrý, dobrý. To potom nadiktujete venku staršinovi. No, posaďte se, pane Dejmek. No, vidíme, že máte nervy v pořádku, tak se posaďte a povídejte. Tak, starý Hastrman, pánové. Vltavou chstěnej a odkojenej. Ale nejsou s ní žádný srandy, vidíte to. Já to už zažil úplný romány. No tak. No co je s tou otázkou? S jakou otázkou? Odkud to sem připlávalo? Vy jste úplnej jasnovidec, pane Dejmek. Jenom expert, pane kapitán. Obyčejný expert, který mu je hned jasný, že když se ten cajk nepřehoupnul přes jez u nás, tak se Nemlik tak nepřehoupnul přes Podbabský z Dejmadlo v Troj. Jasný jak slovo boží. Jak daleko je to Podbabský z Dejmadlo? 8 kilometrů a 165 metrů. Pinklich. Pane, jo, to znamená prohledat skoro 17 kilometrů břehu. On se u vás učí, pane kapitán? Proč myslíte? No teda, kdyby byl kovaný detektiv, tak by věděl, že se takovej balík nehází do vody blízko města. No čím jim čumilu, tím líp. A co kdybyste to trošku rozvedl? No tak, to máte takhle. Tady u nás je řeka široká 130 metrů. Normálně všecky věci zdaleka připlavou k pravýmu břehu. Ale ten balík přistál u prostředního pilíře. No, co to znamená? Vy jste expert. Já se jenom učím, jak jste zjistil. Teda na řece, jo. Pardon. Tak já vám řeknu, že ten balík byl vhozený do vody na levém břehu. Počítám tak kilometr až půl druhýho odsud proti proudu. A je tam jedno takové místo. Počkejte, víte to tak jistě? Jo. Řeka nelže. To vím už 40 let, co tady sloužím, pánové. Místo by odpovídalo. Je tady jediný možný přístup až semhle k řece. Dokonce autem, vidíš? Jo, vidím. Ten Svinčík tady taky. Tady snad mají ty svý zázraky všichni chlapi z Roztok, přes Sedlec až do Dejvic a do Holešovic. A snad celá severní Praha. Soudruhu kapitáne, už to může plavat. Počkej, neblázni, Mirku. Předpokládejme, že jsme na správném místě. No. Jo? I kdybychom měli to štěstí. Ne, takhle ne. Dej to do vody sám. Ale blízko u břehu. Taková věc je těžká, víš? On ji nanejvýš mohl ponořit tady. Nahoď mašinu. Jedem do Prahy. Zalarmu říční oddíl, potápěče. Bez toho musíme prohledat celý břeh až do Prahy. A ty budeš sledovat po břehu krok za krokem tuhletu. Tu věc. Jestli ten dědek měl pravdu. Já mu věřím. Já taky. S potápěním začneme tady. Co konkrétně hledáme? To, co nebylo v balíku. Je to dobrý. Nikde nikdo. Kdyby se objevil primář, kouříš ty? Jo. A dál. A dál. Ta duše opravdu přistála přesně u středního pilíře toho jezu, rozumíš? Takže
Místo v hozu by zhruba odpovídalo. Dobře. Co, bolí? Ale noce. Ale potápěči tam už nic nenašli. Člověče, to snad není ani možný. Co? Pamatuješ 1934? Dva kufry s rozřezaným ženským tělem v úschovně zavazadel na nádraží v Bratislavě. Já vím, Otilie Vranská. Už mě to taky napadlo. No, proč bychom nemohli mít štěstí? I teď po 23 letech třeba ten pachatel ještě žije, ne? Štěstí? Prosím tě. Maler na nejvejš. Vranská to je pomník moderní české kriminalistiky. A pěkně smůlovatý. Ačkoliv ta metoda je opravdu podobná. Vám ovšem chybí ta druhá půlka, totiž to druhý zavazadlo. No právě. Už jsem ten případ hledal v archivu. No, představ si, že celý spis Vranský zmizel. Druhý šuple vpravo v mým psacím stole. Klíč ti dám potom, máma, v pokoji. A nech tam ten spis. A zdědíš mu kancelář, tak zdědíš i tu Vranskou. Každý šéf pražský kriminálky touží rozřešit ten případ, to už je tradice. No, co kdybych tu tradici zrušil? A prokázal spojitost rostockýho balíku a těch bratislavských kufrů. To by byl trumf, člověče. Já bych ti to přál z celého srdce, Honzíku, za to, za všechno, co se ti stalo. Asistente, všechno pořád? Všechno v pořádku, pane primáři. Já bych ho prostě... No, nevím, já bych se na to ještě rád... Dobrý večer, pane primáři. Dobrý večer. Tak pak nám propustíte šéfa. Až bude dodržovat všechna pravidla rekonvalescence, jak jsme se dohodli. Právě. Vidíte, soudruhu plukovníku. Ano, jak jsme se dohodli, samozřejmě. Včetně zákazu kouření. Vstupte. Honzo, bude skoro půlnoc. No, co je? Měl bys jít domů vyspat se. No, děkuji za radu. Máš něco? No, moc ne. Detektivky nejsou, smělá je voda. V té krabici bylo původně gramorádio Tesla, typ 006. Dál. Provázek, špendlíky běžného typu. Dál. No snad ta zelenohnědá látka. Ta totiž určitě musela sloužit jako závěs, možná na okně, nebo má totiž na jedné straně takový charakteristický poutka, podívej. No a já z toho usuzuju, že by se jednalo o byt městského typu. Perfektní dedukce. Vzhledem k tomu, že venkovani používají místo záclon pytle. Promiň, Mirku. Neměl jsem ještě nic začínat. Nechceš ten případ převzít? Ne. Jenom ti pomůžu, abys našel to, co hledáš. Zde nepřítomný klasik má pravdu. Netrpělivost v kriminalistice přináší, co? Průser, prosím. Správně, a co je to oběť, víte? Oběť je, prosím, základ domu. A zdivo? Kdy, kde a jak se vražda přihodila. A střecha? Motiv činu, prosím. A konečně pachatel. Vnitřní vybavení.
Říkám to správně? Perfektně. Teď ještě jenom taková zanedbatelná maličkost, víš. Ždibínek. Štěstí. No. Trup ženy, 25 až 30 let. Střední postava, váha kolem 60 kg, pravděpodobně bruneta. Na levé straně hrudníku 5 bodných ran, způsobených nástrojem, podobným dýce nebo větším nožem. Práce pro chlapa. Na 99% jsou to zranění, která způsobila smrt. No a co to zbývající procento? No, obstarím její hlavu a uvidíme. Musíme počkat. Potápěči pročesávají oba břehy, už se dostali až k podbabě, ale zatím nic. Poslouchej, říká ti něco jméno Vranská? Ovšem. Strašidlo posluchačů kriminální patologie v prvním semestru. Obyčejně se mě 2 až 3 položí při fotodokumentaci a ty ostatní uvažujou o útěku ze studií. Prosím tě, Otýlka Vranská a tenhle mord? Nemáš trošku jinou fantazii, Honzo? Jen ho nech, doktore. Hlavně, že má aspoň možnost fantazírovat. To já jsem na tom hůř. Žádnou podobnou ženskou nemáme v registraci pro podezření z útěku za hranice, anebo dokonce ve špionážní aféře. Takže u nás zatím nula. Počkej. Víš, co bylo? Víte, co bylo na vraždě Vranské zvláštního? Že celý to svinstvo spáchal odborník. No, dokonce přišla spousta anonymních udání v tom smyslu, no samá voda samozřejmě. Kdežto tenhle rostocký balík, to je ošklivá amatérština. Hrůza. Spíš by to ukazovalo na sexuální bestialitu. Byla znásilněná? Ne. Těhotná taky ne. Můžeš mi učit aspoň sociální typ? No, třeba podle rukou, zkoumal si, ne? Jistě, jistě. Pěsti nechty, krátce ostříhané. Typoval bych to na kancelář, no. Je. Mimochodem, nosila snubní prsten. Vidíš? Tady ten detail? Ten otlak je naprosto zřetelný. Jo, jo, je to vidět. No, aspoň něco. A doba úmrtí? Stejskal měl náhodou pravdu. Maximálně týden ve vodě. Tak mi udělej nález, vyhlásím celostátní pátrání. Moment, moment, překvapení nakonec, pánové. Račte se podívat na typickou ukázku torakoplastiky. Cože? Torakoplastiky. Ukaž. Jestli ti dobře rozumím, tak je to tahle jizva, ne? Správně, krásná jizvička po operaci hrudníku. Maximálně tak rok stará. Nějak se jim to protahuje, ne? No, oni operují vážený soudruhu. No jistě, jistě. To taky vidím. Prosím? Koho? Prosím vás, tady je operační sál. To bude asi pro mě, sestřičko. Slyším? No, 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 co je? Co? Aha, no tak zkuste teď profesora Vondrejse a jeho asistenty, jo? No já tady ještě čekám, ahoj, dobrý den. Ten mladík je od kriminálky, pane profesore, a jde mu o nějakou torakoplastiku. Moc se omlouvám, že vás obtěžujeme, pane profesore, ale my se pokoušíme identifikovat osobu, která má na zádech tuhletu jizvu. Pro Krista pána, který dobytek? My se tady s tím pipláme. Nevíte náhodou, kdo to mohl dělat? Myslíte vraždu nebo operaci? To druhý samozřejmě. My se totiž pod svou práci nepodepisujeme, vážený pane. Tyhle věci dělá u nás docent Kodet, můj zástupce. A můžete mi poradit, kde bych ho našel? Na sympoziu. V Budapešti. Jo, v Budapešti. No jo. Sestro, vemte tady mladíka do kartotéky a najděte mu všechny to rakoplastiky. Řekněme tak rok a půl zpátky. A mě udělejte na vrch Turka. Kamaráde, ono těch torakoplastik je dost po celé republice. Já se soustředil zatím jenom na Prahu. To bys neřekl, co je to za machry, ty doktoři a sestřičky, fakt, vážně. Představ si, že mají v kartotece úplně přesný popisy umístění jizev podle žeber, rentgeny, víš? Jo.
No, prostě nakonec jsme vybrali asi 5 men nejblíž naší fotce, tadyhle to mám. Nějaká Milena Broková z Prahy 1, potom Bohuslava Vávrová ze Zbraslavy, Hana Truhlářová z Karlína, Alena Konarádová z Bubenče. Ještě jednou to třetí jméno. Hana Truhlářová z Karlína. No počkej, není to ještě nic určitýho. Daj je musí potvrdit doktor, který operaci prováděl a potom teď problém. Čti. Obvodní velitelství SNB Praha Karlín na základě dál tam. No tak dále, tak. Že uvedený popis se hodí dle vašich dílčích údajů na pořešovanou Hanu Truhlářovou. Čti dál. Za Svobodna Malátovou, stáří 26 let, netrestanou úřednici pokrývačského družstva své pomoc v závod 01 Praha, jmenovaná je na zdejším seznamu pohřešovaných odpoledních hodin 17. října. Honzo, podle doktora Veselýho by tohle datum... Se uhlasilo, docela přesně, čti dál. Krám. 15. října vyzvedla pohřešovaná ve státní bance obnos 47 000 KČS určený k výplatám zaměstnanců družstva a již se nevrátila, je tudíž důvodně podezřelá ze zpronevěry. Eventuálně z pokusu o přechod do západního Berlína, kde má příbuzné. A je, tak tohle vypadá docela logicky, kamaráde. Ta foukla i s prachama. Počkej, jenom se neukvaltuji. Vzpomínáš si, jak jsem ti vykládal ten svůj případ z 49. roku? No, ten... O té bandě, jak vraždila na čáře. A okrádala svý oběti o všechno. No? Co když tady teď máme nějakou novou bestii? Hele, šéfe! Skočte si do skladu, ať vám tam dají novou, jo? Ale by vám dlouho nevydržela. No, jenom jestli ji budou mít. Pane Truhlář. Co pak? Já jdu za vámi kvůli... No čemu? Podívejte se, já mám Prima Forda. Tak, rok výroby 1954, něco takový, jak si... No, s paničkou, jak si představujete. To teď nepřichází v úvahu. Rozmyslel jsem si to. To je škoda. Protože po druhý takovou příležitost mít nebudete. A kdo vám řekl, že chci... Rád, že chceme nový fáro? No, moje neteř dělá v živnobance, víte. Vaše paní dostala nedávno nějaký valuty ze západního Berlína. Je to tak? No. A svěřila se jí, že byste jako něco kvalitního koupili. To je pravda. Aha. Ale ještě počkáme. Já mám teď jiný starosti. Ale počkejte, pane Truhlář, halo. Vaše panička je snad jinýho mínění, ne? Podívejte se, já s tím prodem spěchám. Nemohl bych si s ní o tom promluvit? Ne, to nemůžete. Je pryč. Ale jděte. A když se vrátí? Nevím. A vůbec dejte mi pokoj. O ní mi radši nemluvte. Buď to neví opravdu nic, nebo je rafinovaný až na půdu. A má jistotu, že se na nic nemůže přijít. Dal ti Truhlářovi zbydlí na Hanspauce. No, tam tuď už to. Dorostok není zrovna daleko. Auták mají už bůhý kolikátej, on totiž s nima kšeftuje jako s bramborama. Takže ta tvoje teorie o kontinuitě s Vrahem Vraňské se podezřele potápí. Jsou jiný poměry, Vašku. Motivy se mění podle sociální a společenské situace. To přece víš líp než já. Žijeme v 58. Na to nezapomeň. Děkuju za poučení, já nezapomínám. Právě proto ti můžu sdělit, že jsme si prostřednictvím našich lidí zjistili, že se paní Truhlářová u svého bratra v západním Berlíně Zellendorf Rosengasse 27 za ty 3 neděle neobjevil. To jsem tušil. Zbývá přece jen konfrontace. Že by... Mám ho tedy zavolat? Pana Truhláře, prosím. A sakra, nevěděl jsem tenkrát, že jste... No jo, tak teď už to aspoň víte. No, tak...
co ještě ode mě chcete? Chci vám znovu položit otázku, na kterou jste mi minule neodpověděl. Kde je vaše žena? Prosím, posaďte se. Děkuju. Řeknete nám, kde je? To budete vědět nejspíš vy. Ohlásil jsem její zmizení na SMB v Karlíně. Ale nějaký výklad k té události, myslím, váš osobní. Máte? Mám. A vy nedělejte, že o Hance nic nevíte. Já vím moc dobře, že tady nejsem na kriminálce. Vidíte, co si budeme povídat. Zdrhla, no. To je přece jasný. Je tam u svýho bráchy v Berlíně. No, pokračujte. Ale já s tím nemám nic společného. Ani s těma prachama. To ukradla. Nic společného. Rozuměli jste si spolu? Koukněte. U nás se žilo tak nějak sportovně. Každý na svým doskočišti. Víte, fair play a volný výběr soupeřů. Jestli mě rozumíte. Já nevím, jak to máte doma s paničkou dohodnutý vy, ale my. Aspoň si nelezete jeden druhýmu na nervy, když se máte oba tak akorát dost za celý život. Má vaše paní nějaké zvláštní znamení na těle? Má. Má jizvu na zádech. To víte, ženská nechtěla kvůli tomu nosit plavky. No, tak co je? Co to tam máte? To mi to ukažte. Nevypadá ta jizva asi takhle. Je mrtvá, vidíte. Zatím nemáme jistotu, ale... Není to její ruka, nemá prstýnek. To není přece pravda, to není její ruka. Jednu jistotu už máme. Teď ještě kdo to udělal? Jestli chceš, Honziku, tak jdi domů. Můžeš to celý vzdát. A promiň, neměl jsem za tebou chodit tenkrát v neděli. Pavlásek se vrátí za pár dnů z nemocnice a Stejska už taky něco nekáže. Já vím, ale nezdám to. A když ti řeknu, že mě tvá máma o to prosila, to víš, bojí se. Ale já vím, máma. Vašku, já jsem taky o tom přemýšlel, jestli by nebylo lepší, kdyby... Já vím, nervy nemám ještě v pořádku, špatně spím, dopoju se práškám, abych to vůbec všechno vydržel. To je všechno pravda. Ale... Víš, tak se ptám sám sebe... Jaká ta spravedlnost vlastně je? Když za všechno, co jsem pro ní udělal, jsem musel ztratit lídu. To... Ale zdát to? To ne. To ne. Co mi to navrhuješ, člověče? To jsi mě neučil. A já, jestli tenhle případ... Jestli tuhle kvadraturu ženy dotáhnu až do konce, tak vyhraju sám nad sebou. Ten západní Berlínek, kšefty paní Truhlářové stejně nepustím.
Možná, že se jí potřebovali zbavit. Co říkáš? Přece jenom myslíš, že by on... Pochybuju. Ten se naučil jenom lehonce klouzat životem. Na takovou hrůzu by neměl odvahu. Ani by k tomu neměl důvod. Věděl o ní všecko a moc mu to nevadilo, jak se zdá. Uznáme jeho identifikaci protokolárně? Ne, ještě ne. Potřebuju mít něco jistého. Důkaz. Něco mě napadlo. Je to snubní prsten paní Truhlářové? Poznáváte ho? No prosím, můžete se na ně podívat zblízka. Ano, je. Je to její snubní prstýnek. Jak to, že zrovna vy ho tak dobře znáte? No? Protože jsem jí často diktoval. Tedy do stroje. No to si všimnete, přirozeně si všimnete, když... Mohli bychom vědět, co je s naší kolegyní soudru, vaše jednání... Odpovídá normám vyšetřování při podezření z defraudace. A že tady takové podezření je, to víte líp než my. Proto byl stůl paní Truhlářové zapečetěn. Ještě nějaké otázky? Ale mě by spíš zajímalo, jak to, že jsme našli její prstýnek ve stole. Soudávala si jej často? Vždycky, když šla na rande. Čili vy se domníváte, že toho 15. října šla nejenom do banky, ale i na nějakou schůzku? A s kým? Může mi to někdo z vás upřesnit? No nejspíš tady. Nouza. Ne, prosím. Já přiznávám, že s Hankou, který je s paní Truhlářovou, jsem byl několikrát v kavárně. I v divadle jsme byli. Ale 15. jsem byl celou tu dobu tady. Vy přeci to víte. No tak mluvte, je to tak. Ale jo, byl jsi tady. Pořádně naštvaný, steklej. Tak to bylo. A dobře, dobře. S kým se sešla, nemáte tušení? Nemám, opravdu ne. Moc mě to mrzelo, ale od té doby jsem ji neviděl. A nikdo už, prosím vás, kde je? Věci se stolu odnes do laborky, daktylky všech a tak dále. Zavolej kluky. Kancelář vedoucího je kde? O poschodí výš, třetí dveře vpravo jsou druhu. Doprovodím vás. Děkuju. Ne, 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 teď nikam neutíkejte, pane účetní. Budeme snímat palečky. Lojzo, připrav si cajky. No, tak panstvo. Kdo se hlásí první? Prosím tě. Co je to? To by snad poznala i vaše Liduška, ne? Přece psí chlup. Tohle? No. A kde jste to objevili? U Karliku mluv. Byli zapíchaný v tom hnědozeleným závěsu. Měli jsme kliku. Voda je nestačila vyplavit. Chlupy z Fox Terriera. Vidíte? Bílýho. Částečně černě žíhanýho. Děkan. Jste mágové chlapy. Ale řekni mi, dokázali byste toho psa identifikovat? Myslím, že jo. Prima. No, můžeš rozsvítit, končíme. Takže nám zbývá úplná maličkost. Zkontrolovat všechny majitele Fox Terrieru v Praze. Teda dohromady s těma čoklama. No, co když pachatel ten závěs našel? No, třeba někde v popelnici, nebo vzal cizímu psu z boudy. Když dovolíte, soudruhu kapitáne, ten závěs určitě nebyl v popelnici ani v psí boudě. Na to vsadím pověst laborky, protože byl úplně čistý a zachovalý. A kromě toho, zkoušel si někdy cizímu psovi vzít jeho madraci? Já jo, pěkný průšvih. Dobře, dobře, dobře. Ten čistý závěs ovšem naznačuje, že bylo o psa dobře postaráno. Bylo. Řekl bych, že si žil jako v bavlnce. A Truhlářovi psa nemají. Kde pak? To je to první, po čem jsem šel. Nemají. A sousedi to potvrdili. No, po Čoklovi jsme zatím nešli. A tenhle pán
Někdo? To teda nevím. Někdo z vás panstvo znáte? Ukáž. Je Hanka. Koukni, jaký to sekne. No dobrá, dobrá. Tu všichni známe. Ale ten sepsem, kdo je to? Ten výlet do Českého ráje tehdy organizovala závodní rada. Vzpomínáš? Byla to celopodniková akce. Přizvání k účasti byli tehdy soudruzi z 02, 03, zkrátka ze všech obvodů. Nemůžu všechny znát. Počkej, moment. No to je přece Slávek Šíp z Šestky Holešovice. A znali se s paní Truhlářovou? No, to teda pochybuju. Takový střízlík. To přeci není její typ. A odkud to znáte vy, paní? No, já jsem neřekla, že ho znám. Já jenom vím, že chodil do banky pro peníze za 06, tak jako chodila Hanka za nás. A setkali jste se spolu někdy? Párkrát, to když byla Hanka Marota, já jsem šla za ní do banky. Ovšem to není nic divného, že by ho znala. Kasíři se znají všichni. První poschodí je tam nápis účtárna. Sedí tam dva. Nějaký Málek a on. Miroslav Šíp, 37 let, ženatý, otec dvou dětí. O psu nemluvě. To teda na kádrovce nemají, fakt. Bydliště Roztoky, Okořská 15. To snad ne. Člověče, na to by nepotřeboval ani auto. Hmm. Ale každopádně ho má tady. Jo, a taky když jsi měl nějaký kšefty s Tuzek s bonama. Fakt? No. No, Honzo. Ale ty na berdech, musíme to navíc čekovně, aby se nevyplašil. Aha. Kdyby ta psí stopa nebyla lichá, rozumíš? A ty švihy do ústředí své pomoci zjistit, kdo je všechno na tomhle obrázku. No, tak jdeme, ne? Já mám venku nějakou reklamaci, poslali mě za vámi, takže byste byl tak laskav. Dobrý den. Dobrý den. Jestli hledáte pana Málka, už ho volali. Ne, já jsem přišel za vámi. Vy jste pan Šíp, jo? Jo. Posaďte se zatím tamhle. Já budu hned za to. Jo, to je výborný, ale já můžu tam k vám, takhle kousek, aby jsme byli blíž. Víte, já totiž jdu za vámi s úplně takovou soukromou osobní záležitostí. No prosím, co pak si přejete? Hele, pane Šíp, vy znáte nějakou Hanu Truhlářovou, co? Jo? Počkejte, to jméno je mi povědomí. No, Truhlářová. Truhlářová, jo, vy myslíte tu účetní z 01. No to je ona. Jo, tu znám. Poslouchejte, ona prej zdrhla za hranice, víte o tom něco? No bohužel, kamaráde, to je právě ten průzor, to je ten malé. Promiňte, vy, co? Vy radšte být kdo? Ale nebojte se, čověče, já jsem její bráchanec. Ota, z Čáslavy, no. No hele, ten malé totiž je v tom, že její brácha, jo, ten se v cizině, no, tak mě poslal nějaký valuty. No, ona když teď je tam, no u něj, no, ne, sakra, no, tak jsem si myslel, že vy... No, no, proto jdu za vámi, no. A prosím vás, proč zrovna za mnou? Ježišmarja, teď ona někdy si říkala, že prej jste od ní bral bony, dokonce i valutu. Ne, tak to ne, to ne. To jste na špatný adrese, já, tepak, nic o ní ani o žádných valutách nevím. No, to je škoda, protože toho dost, no. A třeba s tím teď... Sakra, to je... A neříkala, jako co hodlá podniknout toho 15. října? Prosím vás, jaký je 15. října? Ale to jste se přece museli vidět. No, v bance. No, no, teď mi říkala, že prej se vždycky setkáváte, když prej fasujete prachy na ty, na vejplaty. No, vidíte, to je právě ta smůla. Já ji neviděl. Já tam totiž 15. vůbec nebyl. Vzal to za mě Málek, protože já
Já měl nějakou vyřizovačku kvůli jednomu potrhlému motocyklistovi, který mi, představte si, naboural autě. A víte, co to je? To vám nezávidím teda. Ale řeknu vám, ta nám dala zabrat, ta naše Janička. A všem pořádně. Ahoj. Hele, pane Šíp, ale teď mi upřímně řekněte. Co si o tom jejím zmizení myslíte? No co, no. A foukla, no, je kryč. Prosím tě, Honzo, proč ho rovnou nezmáčknu? Řek ti aspoň jméno toho motocyklisty. Ale klid, brácho. Na všechno dojde. I na toho motocyklistu. Víš, mě ten chlap připadá tak naivní. Tak strašně naivní, že cítím, jak je nebezpečný. Má ji pořád na očích. Koho? Řeku. Ježíš Maria. Mirkovi se něco stalo. Ale ne, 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 uklidněte se, paní Šípová. My jsme přišli jenom pro pár informací, víte? Máte pěkný potomky. Jo, běžte si hrát do kuchyně, kluci, běžte. Tak, no, posaďte se. Bude to trvat dlouho? Ne, ne, podívejte se, jde nám o tohle. My jsme chytili člověka, který prodával kradený věci. Součástky, víte? Rádia, instalační zařízení a tak podobně. No, není vyloučeno, že váš muž z toho něco koupil. To se určitě mýlíte. Míra je slušný člověk, ten by se do ničeho takového nezaplet. Ale vy mi nerozumíte, paní Šípová. My přece nechceme vašeho muže obvinit. My potřebujeme jenom svědectví, že? Vycházíte se s ním manželem dobře, paní Šípová. Proč? Jestli by se vám s takovou věcí svěřil. My si všecko říkáme. A Míra je hodnej, stará se o nás. Televizor nám koupil. Tak. Aby nám nebyla dlouhá chvíle, když jsme sami a on je na služební cestě. Aha. On jezdí na služební cesty. Každou středu. Jenomže se vrací vždycky druhý den ráno, to jsou volnější silnice. Dneska je taky na služební cestě. A ve středu 15. října? To byl taky pryč? Taky. Jenomže to se vrátil dřív. Říkal, že byl někde u Benešova, takže to měl domů blíž. Ano, ano, ano. A v kolik hodin se vrátil, nevíte? No, někdy kolem půlnoci. No, proč vás to zajímá? Neprovedl něco? Ježíš, nepřejel někoho? Ne, ale toho... Toho 15. října prodal ten zloděj větší část materiálu. Máte pěknou zahradu, paní Šípová. Slepice. To jsou lejhorky, že jo? No jo, jsou dobrý nosnice. No. Jestli pak vám je neoní pejsek. A fani jsou na slepice prevíti. No, my žádnýho nemáme. Kluci by chtěli, ale Míra psi nesnáší. No, má pravdu. Já taky ne. Ale prosím vás, buďte tak hodná. Doprovoďte tady mýho kolegu do garáže. Možná, že pan Šíp přece jenom něco koupil. No, tak a... to teda zaručeně ne. No, ale prosím. Ahoj. Jak pak se jmenuješ? Jako táta, Míra. Ty jsi detektiv Strejdo. No, ale kde pak? Ne, že máma to povídala. Ale vidíš to, co pak jsem nějaký Sherlock Holmes. Hele, hajvku nemám. S cigaretama jsem už taky přestal, kamaráde. No, tak jaký pak detektiv. Pojď sem. Co to tam zaruskováváš? Ukáž. Řezník, táto mi ho udělal. Pane jo. Naděje. To je věc. A plave. To by si koukal. Někdy ho pouštíme s tátou po Vltavě. Táta má málo času. Tak si hrajeme s bráchou. A ten je ještě hloupej. Mám ti ukázat, jak plave? Ne, teď ne. Thank you.
Zeman. Toho člověka z 06. Ano, tak se jmenuje. Jo. Toho mi předvěte do kanceláře. Ano, hned. Já nechápu, proč mám být začený kvůli tomu, že nějaká ženská utekla za kopečky. To doposud není potvrzeno. No jo, ale co mě je potom, to je vaše věc. Jak se jmenoval ten motocyklista, co vám naboural auták? No to já nevím, to... My jsme se vyrovnali jenom tak finančně, no to byla maličkost. Nepovídejte, že neznáte jméno. Jel jste s ním přece jednání, ne? Kde jste za ním byl? Z těch, jak se to tam... V Počernicích. Číslo té motorky. Ale číslo, já nevím, to bylo... No? To já se nepamatuju. Ani nemůžete, protože ta motorka neexistuje. Správně. Proto neexistuje ani motocyklista. Nebo snad ano? Kde jste tedy byl 15. října? Na služební cestě? Kolik těch služebních cest bylo a kam? Tak já vám to tedy povím, nikam. Ženě jste lhal. Vedoucí nám potvrdil, že žádné služební cesty nepodnikáte. Kde jste tedy byl 15. října, mluvte. To už jsem vám přece řekl, já jsem byl v Počernicích. Za kým? Za kým, já... Tak dobrá, čas od kdy do kdy? Od 11 do 4. A pak? No pak jsem jel domů, kam bych... Zase lžete! Vaše žena nám řekla, že jste se vrátil o půlnoci. Hergo, takáča blbá, vždycky všecko zvoná! Co tím chcete říct? Prosím vás, byla by sklenice vody, prosím vás. Já vám to teda vyklopím, soudruzi, i když je to moje privátní záležitost, ale viděli jste ji, ne? Koho? No koho? Moji ženu, tu krůtu, která se pořád motá jenom kolem plotny a kolem těch harantů, no. Uznáte, že mám právo si odskočit, ne? To jsou ty moje služební cesty, no. Mám pár známostí. Občas si s nima někam zajedu. Třeba do Počernic. No to vy jako chlapi jistě pochopíte, ne? No a to je celý to moje tajemství. Čí je ten pes, kterého tady držíte? No tak. Dovolíte na to? Na to já se musím pořádně podívat. Videla trosky. No, on byl pěkný vejšlap tenkrát. Jo, a ten pejsek, no to je fox terrier, ne? Já se v rasách moc nevyznám. Na to se vás neptám. Či je? No, či by byl asi někoho z vejletníků. Motal se mi tam pořád pod nohama, tak jsem ho vzal při focení k sobě uličníka. Počkejte, jak on se jenom jmenoval. Zase lžete. Všichni účastníci zájezdu potvrdili, že jste sebou psa přivedl do autobusu už v Praze. A v Roztokách psa nemáte. Tak či je? A pravdu! Ale já nevím, co to pořád po mně chcete, já to nechápu, jaký pes, prosím vás, já... No tohle není otevřená partie, soudruzi, já se necítím dobře, já nevím, vy se mnou nehrajete poctivou hru, já nemůžu logicky odpovídat, já jsem unavený, to se mnou nehrajete, dělejte si, co chcete, já nemůžu. Tak vy jste unaven. V tom případě se tedy půjdeme projít, pane účetní. Vstaňte! Proč mi ukazujete takovou hrůzu? A nebo snad to má být paní Truhlářová?
Boha, kdo jí to udělal? Proč mi ukazujete takovou hrůzu? A nebo snad to má být paní Truhlářová? Pro Boha, kdo jí to udělá? Proč mi ukazujete... A šaráda pokračuje. Takovou hrůzu. Jestli jsi sázel na to, že se ti přizná, když ji uvidí. Tak tohle je prohra. Ale jeho reakce je přece nenormální, soudruhu náčelníku. Kdyby byl nevinný a viděl tuhle hrůzu poprvé, tak by přinejmenším omdlel. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Holt má lepší nervy než ty. Doktore, řekni něco, no. Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Proč mi ukazujete... Co ty si o ně myslíš? Jestli to udělal, tak vám bude zatloukat do soudního dne. Pozoruj ho. A nebo snad... To je zkušený kamuflážník. To má být paní Ty teď dělá jenom to, co mu dává několik šancí. Pro Boha, kdo jí to udělal? Ten ví moc dobře, chlapče, proč neumdlel. Jasně. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. Proč mi ukazujete takovou hrůzu? Udělal to. Neblázni, Honzo. Nemáš jediný pořádný důkaz. To jsou za mý indicie. Paní Truhlářová. S tímhle tě prokurátor vyžen. Ne. Stopni to. Já tvrdím, že to udělal. Viděli jste ho? Teď ta hrůza, kterou vidí, ona ho přitahuje. Teď ona ho fascinuje. A byla to promyšlená vražda. Docela chladnokrevně jí zabil, rozřezal a hodil do Vltavy. To je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Ne. Říkejte si, co chcete, ale udělal to. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici. Podívej, Honziku. Já vím, že kriminalista má cit jako každý jiný člověk. Že není obrostlý kůrou. No, taky vím, že ti zabili Lídu, ale... Tohle všechno, chlapče, teď zapomeň. Jestli na něho půjdeš s emocema, tak pohoříš. A co ten pes na fotografii? To je přece nějaká stopa, ne? Vysvětlil vám šíp, kde ho vzal? Ale on teď zase tvrdí, že ho našel cestou k autobusu. Někde na silnici u Vltavy. Prej ho málem přijel, tak ho vzal k sobě. Lže! Všechno, co říká, všechno je lež. A co dál? Vypovídá aspoň něco o těch svých středečních vejletech? To byste ho měli zmáčknout. Kde pak nejde to, majore, zhroutil se prej z bezdůvodného obvinění. Teda válí to na nás mistrně. Předstírá šok. Zkrátka mlčí. Když nemluví on, tak hlídejte okolí. Ví někdo u nich v podniku, že je ve vazbě? Jen ředitel, pro ostatní je marot. Přece mu snad někdo telefonuje. Má známosti, ženské především, tomu bych věřil. Mysleli jste na to? No, mysleli. Právě na dnešek to máme přichystaný. Je středa. Bývá přesná, řekla v 10:30. To je za okamžik. A jenom klid, pane Malku, klid. No teď víte, co po vás chceme, že? No tak ještě jednou. Bude-li to opravdu ten hlas, který ho volá nejčastěji, tak kývnete, ano? Dále budete zdržovat hovor co nejdéle. Ostatně já budu s vámi poslouchat. A kdybych potřeboval položit nějakou speciální otázku, tak vám ji napíšu na papír. Rozuměl jste? Doufám, že to svedu.
Málek! Je to prosím vás pan Šíp? Lituji, ještě tu není. Dneska nepřijde? Co je mu? Je doma, nevíte? Ano, jistě to není nic vážného. 2-3 dny, chřipky je teď všude plno. A to vám řekl sám, že je nemocný? Ano. Mohu mu něco vyřídit, kdyby se ozval znovu? Totiž, vyřídíte mu, že ho čekám. Ne, to je zbytečný. Radši zavolám zítra v tuhle hodinu znovu. Děkuji. Nemusíte s tím tak třískat, kapitáne, klukům to stačilo. Jestli stačí vám do 5 minut znát stanici, ze které volala, můžete si zatím kliďánku zapálit. Si přejete? Jste Věra Hanousková? Ano. Bezpečnost. Se opravdu neznáte. No to vás tady musím seznámit. To je pan Šíp. Miroslav. To je paní Věra Hanousková. A to je její sestra. No prosím, podejte si ruce. Buďte si navzájem sympatičtí. Nebo dokážete být gentlemanem jenom ve středu. Chcete mi říct něco k činu? Který jste společně spáchali? No prosím, můžeme tedy mlčet. Já mám spoustu času. Prakticky až do penze. To je sakra daleko. Ale mám taky důkazy. Prosím. Stačí vám, že laboratorní zkouškou bylo prokazatelně potvrzeno, že psí chlupy nalezené v závěsu, do kterého byla zabalená, zavražděná Hana Truhlářová, jsou totožné se srstí vašeho foxteriera Terika. A dále, že závěs byl původně zavěšen tady na tom okně. Odpovídají tomu všechny rozměry a poutka. Ostatně ten závěs poznala i vaše domovnice. A konečně krabice, do níž byla uložena část těla zavražděné Truhlářové, patří k tomuto přijímači. No. Kromě toho vás musím upozornit, že vaše kuchyňské náčiní je v naší laboratoři.
a první výsledky uznáme. Stopy lidské krve jsou jasně prokázány na velké množi na chleb. On je vrah! On to udělal, jenom on! Držubo! To mám za to, že jsem do toho dostal prachy. Jsou v tom namočení stejně jako já, obě dvě řezali se mnou! Draži! My jsme tu ani nebyli, to on sám! A dost! Konec rodinný sen! Jste ochotná vypovídat? Truhlářovou zavedl k nám do bytu, jakože od ní koupí bony. Nebyla u nás poprvé. Věděl, že má u sebe 47 000. Omráčili, pak jsme ji přenesli do koupelny a tam ve vaně. A kde je zbytek těla? Odvezl ho na druhý den. Říkal, že až dolů za Kralupy, tak i do Vltavy. A co jste udělali s penězi? Dal nám každý 1500 a slíbil koupit rekreaci k moři. Bylo to málo, ale potřeboval pořád víc peněz. Nebyla jsem jediná, se kterou chodil. Vždycky ve středu. No a teď se zhroutila. Vypni to. Hyeny. Nic víc. Kdybych mohl i na tohle napsat. Vyřízeno. Na. Vezmi si to, chlapče. Tobě se to snad přece jednou podaří. Děkuju ti za dobrou práci. A já za to, že jsi vydržel. Víš, že jsem si tenkrát pod kolotočem mázel korunou, jestli tě do toho mám zatáhnout nebo ne? No víc mě vorel. Otočil jsem se a mazal zpátky. Promiňte, já se chci jenom zeptat, co uděláme s tím zvířetem. Tady se přece o něj nemá kdo starat. Ale počkej, to je pro nás cenej pes tohleto. No. Náramně cenej. Protože jediná pravda, kterou nám tenkrát Šíp řekl, byla, že ho našel. Ale hned na to zase daroval Hanouskovi, když se spolu seznámili. To bylo naše štěstí. Ale pro něj pěkná smůla. No jo. Dobře, ale co s ním? Nechcete ho někdo? Já... Kdyby byla holka větší, tak... Víš co? Zajeď do Rostok. Dej ho malýmu Mírovi. Teď už mu nikdo pejska z domu vyhánět nebude. A budou mít oba dva radost. Teď jsou to přece nevinný štěňata.